Je důležité dívat se politikům pod prsty a je taky důležité si z nich umět dělat legraci. Přesně to se mi líbí na práci, kterou dělám. Říká známá žena z pověstí hodně ostré holky. Odvolává se přitom na rakousko-britského filozofa Karla Popra. Jeho světa, cituji, znevažování vůdců je nutné, přímo žádoucí, se jí náramně hodí. Moderátorka České televize Nora Friedrichová je mým dnešním hostem. Vítejte, Noro, dobrý den. Dobré dopoledne. A hezký den z Plusu přeje Barbara Tachecí. Osobnost Plus. Noro, vy jste v jednom ze svých rozhovorů, respektive rozhovorů s vámi řekla, že když se člověk dostane do politického zákulisí, je občas až vyděšený, jak to v něm chodí. Tak se ptám jenom, jestli to platí bez ohledu na vládu, která momentálně je, stále jste vyděšená. Mm, platí? platí, protože určité principy v politickém zákulisí platí stejně, nehledě na to, že když se díváte na politické dohody, které jsou tam uzavírány, tak jako kdyby ty politické dresy si ti lidé svlékly. Kolikrát ty osobní vazby vlastně jedou napříč kluby a, a, a za účelem uzavření nějaké dohody, o které třeba veřejnost nemá úplně vědět. To je jedna věc. A druhá věc je, že před volbami, to se vám určitě taky stává, se mě lidi třeba na ulici občas tají, koho, mám, koho mají volit. A tak jim často odpovídám, že to bych taky ráda věděla, že je to složité. A mě konkrétně se třeba i děje občas to, že volím každé volby jinak, což není vlastně dobře, si myslím, ano? Ale to je realita v Česku pro mě. Řekněte mi nějaký poslední případ, kdy jste se cítila při pohledu do politického zákulisí o opravdu vyděšená. Letos jsme absolvovali tři kauzy prakticky už, nebo jednu velikou kauzu, která má pokračování, mám na mysli případ dozimetr, a trochu jsem měla za to, že politická reprezentace, která v předchozím volebním období tak moc volala po presumpci viny, padni komu padni, nezamete mi pod koberec a stavme se k tomu čelem, tak najednou jako kdyby tyhle své fráze politické, teď míněno s respektem k tomu slovu fráze, je zapomněla a vlastně řešila ten dopad a jak ho co nejvíce minimalizovat. Myslím si, že tahle aféra v kombinaci se současnou složitou mezinárodní a ekonomickou situací není nějak ideální a podle mého názoru by to vláda měla více reflektovat, protože tu máme Opozici, která zároveň velmi umě umí proplouvat třeba i vodami dezinfoscény. A to je velmi toxické prostředí, ve kterém můžeme být v příštích volbách, které jsou před námi, velmi nemilé překvapení, abych tak řekla. Tak jenom prozraďte v návaznosti na to, co říkáte. Ne, tak ve vztahu k novinářům a ke komunikaci problémových věcí máte pocit, že jsme šli zbláta dolouže? Hmm, trochu popřemýšlím o té odpovědi, než ji vyřknu. A protože předchozí vláda, mluvíme o vládě. Hnutí ano, a ČSSD, ano. která byla podporována komunisty a někdy i SPD, tak uh, já bych tu vládu označila za um, do určité míry intuitivně populistickou, protože bylo zjevné na té vládě, že se řídí třeba i um, průzkum věřeného mínění. Což uh, a, to populisti se tím každá pop, vláda. Populi, no, ale populisti se tím vyznačují trošku více. Jasně, než, ale o míru. Než, než vlády tak. Uh, jiné. No, a uh, uh, tam bych řekla, že. Tlak na média ze strany zejména některých uskupení byl na, na první dobrou patrný, byl popsaný, byl uchopený, byl prostě zjevný. Teď se to děje. Neméně tak bych řekla, nechci deprimovat posluchače, ani své diváky, ale vlastně lidé jsou stále stejný a mobilní čísla do veřejnoprávních médií jsou také stále stejná. Takže já se domnívám, že vlastně jisté kontakty, které já třeba ve svém případě považuji trochu už zahranou, tak vlastně probíhají stále, přestože možná ty rukavičky jsou o něco více bílé. Tak jenom bychom si v tom udělali trochu... Nechci říct pořádek, ale abychom měli představu. Ta minulá vláda, jak tlačila na českou televizi, to je všeobecně známé, to, co se dělo s radou české televize, mm -hmm. co dělali ti radní, jak tlačili na generála Potažmo, na vás. Eh, jak to dělá dnešní vláda? Eh, já vlastně teď ptáte se mě na dozorčí nebo kontrolní orgán, pod který přímo spadám. Takže je to pro mě takové, že musím trochu hledat slova, abych nevypadala jako někdo, kdo si řeší nějaký svůj osobní účet. Ne, ale ani jsem, to nechtěla, pardon, ani jsem nechtěla do toho nutně tahat radu. Mě spíš zajímalo, jaký, jaké nástroje toho tlaku na českou televizi. Prostě dnešní vládnoucí politici mají? No, já ale odpovím vlastně konkrétně, protože vlastně popíšu jenom to, co je naprosto patrné. Tak například, pokud dozorčí orgány médií obsahují i lidi, nebo jsou v nich zastoupeni i lidé, kteří se účastní aktivně té dezinformační scény a mm. například i šíří nesmysly, tak já nechápu, co v té radě například dělají. Nebudu jmenovat, on si každý může dohledat tyhle lidi, ale domnívám se, že pokud tady máme. Vládu, která třeba svůj boj s dezinformacemi říká, že bere vážně, tak ať se postaví těm věcem čelem a aspoň minimálně pojmenuje a říká, že nějaké řešení hledá. Já prosím pěkně nevolám po nějakém padání hlav, ale na druhou stranu, na co si tu hrajeme? Proč tu chodíme kolem horké kaše? Prostě eh, asi nebudu sama, kdo si myslí, že v těchto dozorčích orgánech by měly být osobnosti, eh, které tam patří nebo které k tomu mají jakýsi uh, uh, mandát odbornosti mm, a ne mm, proto, že uh, mají nějaký kanál na, uh, na internetu, kde prostě šíří bludy. Bylo v České televizi velké zklamání, když po nástupu nové vlády se žádné zásadní změny v radě České televize nestaly? Já jsem žádné zklamání nepocitovala. Pak, když můžu mluvit o svých kolezích nebo o vedení, tak to je spíš otázka na ně. Já jsem nebyla úplně překvapená. A mně to vlastně je popravdě řečeno jedno. Vy jste řekla, ale v té době, někdy, myslím, v té době minulé vlády, tak jste řekla, že každý díl 168 hodin, což je váš pořad, připravujete s tím, že může být hmm. poslední. Ten tlak na vás, speciálně na vás, byl zřejmý z toho, jaké výroky padaly. Od Rady České televize. A mě by zajímalo, jestli v tuhle chvíli už si troufnete být trošku, mít trošku méně stresu na sobě tady z toho. Uh -huh. A nebo jestli jste pořád, i rok poté, co máme novou politickou reprezentaci, tak je to pořád ta rada, která si prostě dovolí k jednotlivým novinářům, včetně vás, dělat ty výpady. Báro, mě to totiž vůbec nevadilo. A nevadí mi to ani případně dnes. Já v tomhle prostředí jsem vyrostla, umím v něm žít a uh, ani osobní invektivy na svou osobu neberu nějak fatálně, takže mě to neva. Prakticky vůbec ne. Ale ne. Neodpověděla jste na otázku, jestli na vás jsou stále podobné. Ale tlaky. já to dokončím. Ale ano. pravdou je, a uh, já jsem vlastně člověk, přestože tak nemusím působit, který je poměrně skromný, ani jak bych se nepřeceňovala. Já uh, dělám jeden z mnoha pořadů, které v české televizi jsou. Faktem ale je, a mám skvělou šéfovou Andru Majstorovičovou, teď to, ne, teď to neříkám proto, aby ona se to dozvěděla, ale protože to je fakt. A pravdou je, že ačkoliv se mnívám skromně, moje role je limitovaná uh, mnoha různými opatřeními, tak to jméno Nora slýchám. Jako Nora, jako uh, synonymum problému. To je pravdou, že tak je. A myslím si, že i ti politici možná trošku předsuní můj vliv prostě. My jsme veliké médium, tam není jeden člověk. Ale teď vlastně, popravdě řečeno, asi před dvěma týdny, myslím, že pan Okamura zase mluvil o tom, ale on ten výrok byl logický nesmysl, takže to jsem si říkala, že ani není potřeba ho nějak komentovat, ale vlastně mluvil o tom, že tři jména, to mé tam figurovalo, mohou za to, že se propouští v české televizi. Mm -hmm. To je pravda. Takže vlastně ano, Pocitují to, že se něco děje, ale e, nijak tím nestrádám. Já teď, já teď, pardon, jestli jsem se na vás dívala s otazníkem v očích, tak já jsem nevěděla, jak Nora Frid Fridrichová může za to, že se propouští v České televizi. <laughs> to byl on Ten výrok koloval e, po, po, po sociálních sítích, e, to vyjádření v e, z té a byl opravdu nedával úplně smysl. a Byl takový, že e, Česká televize musí propouštět a je to proto, že v ní je pár lidí. Teď se zase dosaďte ta tří jména, Moravec, Volner, Fridrichová. Kteří si zprivatizovali své pořady, a to je důvodem, proč se propouští České televizi. Fakt. Ještě mi prosím prozraďte, když tady mluvíme o politickém tlaku, tak jde ten tlak vždycky prostřednictvím rady České televize, to znamená nejdřív na generálního ředitele. <těk> A pak to padá. A nebo uh, jdou ty tlaky i jednoduché. Hmm. Uh, víte, pro nikoho z novinářů z veřejného právního média uh, není rizikem nebo ohrožením nějaký předseda, nějaký uh, vlivní člen strany, ale vždy jeho šéf. To tak je. To tak v médiích platí. Našimi riziky nejsou politici, ale naši nadřízení. A já vlastně v tomhle ohledu se mám dobře, protože i se dozvím, že někdo o mně nějak mluví, ale jinak to na mě prakticky nějak nedopadá. Rozumím tomu tak, že generální ředitel dvořák všechny útoky, které šly také, směrem na vás, takže dokázal odrazit. Chápu to tak. Já jsem se ho na to nezeptala, ale nic se mi nekoná, tak já předpokládám, že ano, přestože slýchám, že Nora rovná se špatně. To slýchám, respektive A od koho to slýcháte? No, od svých šéfů, ale e, není, to nic, e, není to nic v tom smyslu, že bych byla varována, ty, ty, ty už ne, ale prostě tak v té řeči... Tak jenom, je to abyste zazný... věděla, že špatně. No, ale já jsem vždycky překvapená, protože ta má role je trošku zveličována, tak možná to souvisí i s humory, které občas na politiky děláme a ne každý se umí smát i jiným vtipům než svým vlastním, ano, to tak e, mezi politiky je... Ale, ale, jinak to rozhodně není nic, co ale, by mě mělo nějak trápit. Tak to řečeno není. E, jenom řekněte, Noro, když e, Jste teď připustila, že ten to místo, odkud k vám jdou výroky podobné Nora špatně, jsou vaši bezprostřední šéfové, tak jestli vám někdy během uplynulých let říkali, škroť se. Ne, to ne, ale vlastně to Nora špatně není v kontextu Norodu ti říct, že Nora špatně. To je, když řešíme nějakou konkrétní věc, nebo když řešíme, že nějaký předseda nebo nějaký poslanec někam telefonoval, tak prakticky vždy to je kvůli nějaké reportáži. My řešíme tu jasne, reportáž a jasne. v kontextu té reportáže se dozvídám, že je všechno špatně. Ale pakliže my jako novináři máme vše podložené, vyfutrované, takzvaně, jak se říká, a je to pravda, tak nějaké Nora špatně je pro mě lepší, než kdyby Nora bylo dobře, popravdě řečeno. Pro mě není horší vizitkou, než kdyby mě politik plácal po zádech. Tohle, že se na mě stěžuje, je vlastně pro mě skvělá vizitkou. Zítka mé práce. Vy jste si také stěžovala prostřednictvím nějakých médií, že tady v Česku <laughs> jsou novináři, který, kteří si z politiky tykají a chodí spolu eh, do restaurací, řekněme. To O restauracích jsem určitě nemluvila. Tykání vydám. Tak, ano. a ano. Má, i dnes máte pocit? <coughs> Že existují novináři, kteří se z politiky tykají a nějakým způsobem o nich píší přátelsky? Eh, tak. Eh. Baro, my žijeme v zemi, kde 30% médií ovládá Andrej Babiš, takže <laughs> o čem tu mluvíme? Část té mediální scény je už a priori vytečena takto a ten zbytek je malý, takže tam se v tom pohybovat není tak Ale ten zbytek vůbec snadné. není malý. Ten zbytek je 70% českých médií. Ale tak třeba celoplošné televize máme jenom tři a když se podíváte na a míru konfrontačního stylu vůči politikům hmm. tak je velmi různý. A na nejmenované televizi jsem v minulém funkčním období viděla i reportáž, kde premiér se objevil pětkrát a nebyl tam nikdo jiný. Opravdu. Takže pak vlastně se ptejme, jak velká část českých médií je opravdu konfrontační a vystavuje politikům účtenků a kontroluje jejich práce. Chápu, ale máte pocit z takového nerovného přístupu k politikům i ze strany veřejnoprávních novinářů? A nechci jména. Chci, uh -huh. jestli máte ten pocit, že i ve veřejnoprávních médiích tenhle nešvar, abych to řekla, Česky, česky prostě bojí. Pokud politici třeba vůči České televizi hovoří ve smyslu a a kde jmenují konkrétní jména, která tam nebají být, tak bych řekla, že svou práci dobře děláme. <tězví> Tykání občas... No minimálně za... vyjmenování. No ano. to je pravda, že si trochu teď vlastní polívku. Pravdou je, že tykačku občas chytnu, když si když si něco pouštím a popravdě řečeno vůbec mě to netěší. A, ale zase chci říct, že já si na politické scéně teď tikám asi se třemi lidmi, které znám z, třeba i z dětství a snažím se těm lidem vyhýbat ve své práci, protože prostě to není úplně komfortní situace pro mě. Takže on je občas, nebo vlastně my už jsme, mě je 45 let, takže i mý kolegové potkávají na place mezi politiky své spolužáky z vysoké školy. To je pak těžké. Jasně. Jo, to, to je nutné říct. Takže tykačka nelíbí se mi moc. Ale na druhou stranu je to nic proti tomu, že konkrétní politici ovládají konkrétní média. A to se můžete, když se podíváte na, ně, na konkrétní homepage, tak tam to jasně vidíte. Vy jste řekla, mm. že byl jeden moment, kdy i politici o vás šířili lež. Mm -hmm. Co to bylo za případ? Já nevím, jestli je fér jmenovat, protože ten člověk pak bude říkat, že se nemohl bránit toho vysílání, ale týkalo se to jednoho poslance Ano, který já jsem v nějakém argumentačním vláknu se dopustila chyby, protože jsem nevěděla, že ta situace se změnila. A hned jsem to vlastně uvedla na pravou míru, že se omlouvám, že jsem nevěděla, že toto se stalo, šlo o nějaké umrtí. A ten člověk přesto další dva dny vědomě šířil ten můj původní tweet, Jasně. A uh, dokonce jsem se s ním dostala i do té dezinformační scény, což si trošku, a on taky, což asi on chtěl. <laughs> Takže vlastně tohle mi přišlo jako takové klasické zneužití uh, vlastně toho novináře, uh, protože já jsem vlastně toho člověka opakovaně upozorňovala na to, věděl to, že, že, uh, že šíří lež. Nora Fridrichová, moderátorka České televize, je mým dnešním hostem. Vy jste někdy před dvěma lety, ano, zhruba před dvěma lety odvysílala slova tehdejší ministrině Maláčové, která si myslela, že je pro náší Afrikot. Mimochodem, pamatujete si, co řekla? Uh, že je premiér... Mně se na to teď před pár dny totiž ptal kolega z ČTK na tu situaci, takže jsem si ji musela oživit i přesně a on, kdy přesně se, jsme to vysílali, byla to reportáž selhání státu. Když tak do mikrofonu, jestli můžu poprosit. Promiňte, byla to reportáž selhání státu uh, za covidových opatření a ministrně práce Maláčová řekla o premiéru Babišovi, že je, že je debil. Pardon? Můžu to vůbec říct si ve vysílání? Já už totiž to slovo jsem asi. No, já jsem měla na mysli možná to první část jejího výroku, který zněl, to je bordel, co ten babič udělal. A teď to musíme všichni slíznout. Tak a mě by vy jste se musela tehdy hodně obhajovat, že jste, že jste tohle použila, protože ono opravdu se odklonila jakoby od novinářů trošku, řekla to směrem až i ke kamerám, o kterých si myslela, že jsou vypnuté, oni nebyli. Ale co mě zaujalo, že sám management české televize tehdy řekl, že to je možná použití, toho je možná hraniční, on řekl hraniční. A že si to nechají proskoumat od, nějaké, od nějakých nezávislých expertů, ale nikdy už jsme se potom nedověděli, co z toho vyjádřím, pokud je o etiku novinářské práce vla, vlastně vyšlo. Vy to víte asi? No, nevím, jaký byl závěr a předpokládám, že byl asi v můj prospěch, když jsem se nedozvěděla. Žádný opak. <laughs> tak k téhle situaci, já budu stručná, popíšu. Um, ministrině práce vystoupila ve vysílání České televize, kde vysvětlovala, jak vláda bojuje s covidovou situací. Uh, skončil rozhovor s ní a ona nám, novinářům, mrk, mrk, řekla pravý opak. Kdyby, uh, chna, kdybych v té situaci vedle ní stála jako novinář s notískem a byla uh, z novin, tak si tuhle větu o tom, že uh, to je bordel, my to musíme slíznout a premiér je to a to, tak si, tak si tu větu napíšu do notýsku a napíšu o tom článek. Prostě jsem jako, světkyně zaznamen, jako novinářka světkyně zaznamenala tuhle situaci. My pracujeme v televizi, takže tu situaci uh, nahrála kamera. Reportáž, ve které jsme tuhle ukázku pustili, se jmenovala Selhání státu a ptala se, zda politická reprezentace má být trestně odpovědná za uh, selhání, která se odehrála během covidu. Připomínám, že v tom stejném týdnu například francouzská policie provedla uh, šťáry ze stejných důvodů u členů francouzské vlády. Takže uh, myslím, že tohle bylo legitimní a že vlastně ministrně Maláčová uh, až tedy jen novinářům popsala, uh, uh, faktický, reálný stav, stav věcí. věcí. A my, kdybychom toto nepustili, tak se vlastně stáváme jakými si spolu, spolu rukujmi, nebo spolupachateli té situace, kdy veřejnosti představíme něco, ale my mrk, mrk moc dobře víme, jak to ve skutečnosti je. Um, a mimochodem Jana Maláčová se nikdy vůči zveřejnění toho výroku neohradila a pouze se za ten to byly její výraz, kolegové, kteří za ten, za ten výraz se, myslím, adresovala omluvu premiéru Babišovi, ale sama nenapadla nijak českou televizi za to, že tohle zveřejnila. A ještě vy jste sama uvedla vlastně, že šlo o off-record výrok. Já se domnívám, že situace off-record a na tom to strvám je úplně jiná. Off record je moment, kdy si s politikem domluvím předem, že mi řekne něco, kdy já nezveřejním jeho identitu například, nebo hmm. nezveřejním vůbec to, co mi řekl. Ale uh, u toho B bych čili se ohrazovala. Ní, čili nikdy nic, co řekne před kamerou... Co řekne tak, ve veřejném prostoru, tak, tak ne, ne, nemůže dostat op... žádný přísluh, že tohle jasně, se nepustí. Jasně, jasně. Zejména, když jde o tak závažnou věc, ve které umírali lidé. řekněte, no rozměnilo se nějak postavení žen novinářek pod mužským vedením na českém mediálním trhu? Máte ten pocit za posledních třeba 10 let Přemýšlím, kolik šéfek mám v televizi, já mám jednu a, a je to pro mě nová zkušenost, takže jich vlastně nemáme stále tolik, nevím, jak jste na tom vy tady v Rozlase. takže bych řekla, že v médiích stále ještě přetrvává takový ten uh, uh, maskulinní styl vedení, což je trošku občas vidět i třeba v té agendě uh, mediální. Dále bych řekla, že české novinářky, a v tom nejsme výjimečné oproti jiným zemím EU, tak čelíme na internetu nevybíravým věcem, Já, protože je mi těch 45, jak jsem zmínila, tak to zaznamenávám osobně tak, že třeba do 40 let mi lidé, pisatele nejčastěji z anonymizované účty nadávali nějak, od té 40 se tam ten faktor věku ještě přidal, takže to pro mě byla novinka, mě to nevadí, protože já se svým věkem žádný problém nemám, jenom no to, to je konstatuju. Že, a konstatuju, že vlastně uh, my to nemáme v tom úplně lehké. A že je to trošičku nespravedlivé vůči, že nám. Tady je to tak, trošku tvrdší pro Není to jediná nespravedlnost, ale uh, teď vážně, já jsem vás totiž zachytila... Uh, na rádiu Wave v takové besedě s Petrou Procháškovou ještě. Jo, tam jsme se zvěřovali, jak, tak, jak tak, na tak, nějaké označení jsme tak, pišné. Ale um, ne s Petrou procházkou, ještě u toho byla Marketa Chaloupská a já jsem zaznamenala tenhle citát od Petry Procháškové. Nejen veřejnost, ale i novinářská veřejnost si o ženách v žurnalistice myslí, že jsou přece jenom trochu hloupější než muži. Já to tak primitivně říkám, protože to tak primitivní je. A já se vás ptám, jestli. Uh, s tímhle fenoménem, jako já, jako žena, vlastně nejsem tak dobrá nebo chytrá jako ten mužský kolega nebo mužský šéf, no to už vůbec. E, jestli se s ním setkáváte? A z jaké strany? Od koho? No, od kohokoliv? Ne. Asi ne. Tak od, pis, od pisatelů ano. Na internetu ano, od, od psatelů. Nebo mi chodí takové e, maily, které velmi často třeba padají do spamu, protože jsou vyhodnoceny jako t, mají takové, tak, takový ten charakter řetězáku v podstatě. Tak tam jo. Ale e, já třeba na place nebo, nebo na poradách nic takového nepocituju. Napadlo vás <hým> někdy, napadlo vás někdy, že kdybyste se svojí minulostí, se svojí Výrazností, řekněme, A myslím, minulostí profesionální, že <laughs> kdybyste byla muž, tak byste pravděpodobně už šéfovala. No, víte, já nemám ambici. A takže... to jsem čekala, že řeknu. No, právě, ale já ale... jsem se o to nikdy nepokusila, takže já nedokážu říct. A je možné, že kdybych byla chlap, tak už bych dávno v nějaké pozici byla. Ale já třeba dodnes, ne tak často, ale snažím se chodit na plác a točit, protože mě to strašně baví. Takže já nemám, já nemám tyhle ambice prakticky vůbec. A dokonce si myslím, že ve své pozici jsem tam v té poslední, v televizi, ve které jsem, že, že neuvažuju. Tímhle standardním způsobem. Ale myslíte si, že kdybyste uvažovala, takže byste měla cestu otevřenou jako žena? Tak vzhledem k tomu, že na vedoucích pozicích je žen méně, bych řekla, a teď doufám, že nepřijdu zítra do práce, a kolegové mě nesprdnou, že se to už změnilo, vzhledem k tomu, že se domnívám, že stále je jich méně, ale byly i doby, kdy nebyla třeba žádná. Jo. Takže asi, asi pořád ten skleněný strop u nás nějakým způsobem funguje. Ale i to se vlastně zlepšuje. To je, tak no, spočítáno, ale to je, to je spočítáno, dobře. že třeba v té politice to bude třeba za 200 let. No. Tak u nás to bude třeba za 195. Tak. A ještě, jak jste zmínila ty nadávky, které na vás chodí, tak souvisejí, nebo je tam přímá souvislost mezi tím, co říkáte. Čemu se vaše reportáže ve 168 věnují. A nebo prostě iritujete ty lidi jako člověk bez ohledu na to, čemu se věnuje. Oboje, co popisujete, se děje. A plus zároveň je vždycky důležité, je, jestli se v dezinformačních serverech to jméno objeví. Existuje web, na kterém si můžete podívat, co třeba koluje seniorům po mailech, jako agenda tematická. A já se občas třeba dívám, co se tam i píše třeba o mě, ale podívám se i na vás, co se tam o vás. Určitě tam budete taky. Nemusíte takže, se <laughs> Takže když se rozšíří nějaký takovýhle text, nebo se objevím na nějakém dezinformačním serveru, tak pak je to vždy dáno tím, třeba si vzpomínám, že jednou jsem postovala, to už, to už, je delší dobu, jsem postovala, našla jsem ptáče na zahradě a nějak jsme ho s dcerami vezli nikam do stanice a napsala jsem o tom a najednou jsme pod tím ptákem začali množit nenávistné vdyspěvky. No, bylo to, samozřejmě bylo to kvůli tomu, že část politické reprezentace, v čele s Klausem Juniorem a Tomi Kamrou vyrazili do boje a Jiřím Ovčáčkem, takže vlastně... A do boje za co? Za ptáky? No, te, ne, právě, že s ptákem to nemělo absolutně nic společného, ale tehdy šlo o to, že Oni vytvořili ideu, že chci deportovat lidi 40. Plus, což byl nějaký vtip, kterého jsem se dopustila. Nemá smysl to tady řešit. To ne. je už jako přeplavené řeka. Mě, ale právě, že to s tím ptákem nějak nesouviselo, ale, ale lidi prostě přišli to napsat tam. Umíte mi odpovědět během 20 vteřin na tuhle otázku? 20 vteřin. E, poznáte předem, jaké téma zbudí hodně z prostých reakcí? Ne. Tak to bylo rychlé. No, ale no, to, to, tohle, tohle je problém, pro te... To stačí. Nora Freddychová, Nora Friedrichová, moderátorka České televize, byla mým hostem. Děkuji, Noro. Děkuji, nashledanou. A hezký den z plusu přeje Barbara Tachecí.